Vítejte u 30. dílu Zink News. Po vydání nového videa se začaly internetem trousit nové detaily, které nám prozrazují nové informace o Death Stranding. Důležitou novinkou je, že nové dílo Hidea Kojimy bude mít multiplayer. Ve hře bude chybět tradiční game over. Pokud během boje zemřete, ocitnete se v zemi nikoho, mezi životem a smrtí, kde budete hledat cestu zpět. Navíc si máme pečlivě vybírat způsob boje. Máte předplacené PlayStation Plus na červen letošního roku? Takto si od 4. června budete moci na konzoli PlayStation 4 zahrát komiksovou first-person střílečku Borderlands The Handsome Collection od Gearboxu a zábavnou retroplošinovku Sonic Mania se známým modrým ješkem. Do 3. června můžete využít nabídku z předchozího měsíce a přidat si do knihovny tituly What Remains of Edith Finch a Overcooked. Nové Need for Speed vyjde na konci letošního roku. Tato skutečnost je známá od začátku května, stejně tak, že se nový díl bude soustředit na pouliční závody s policií a bude tudíž více klasickým Need for Speed. Ben Walk z EA DICE týmu na oficiálním fóru napsal, že se soustředí na vývoj a místo ukazování a prezentování hry na E3 budou pokračovat ve své práci a až poté si zabalí své kufry a zamíří na jih, kde dojde k plnohodnotnému představení hry. Tím pravděpodobně naráží na srpnový Gamescom v Kolíně nad Rýnem. EA DICE je totiž tým ze Švédska. Konečně se něco začíná dít kolem dlouho očekávané hře podle filmu Avengers. Marvel's Avengers vzniká ve spolupráci několika týmů. Hlavní část vývoje mají na starost Crystal Dynamics, kterým pomáhá Eidos Montreal a také lidé z Marvelu. Crystal Dynamics kvůli projektu Avengers otevřeli nové kanceláře ve městě Bellevue ve státě Washington, kde budou zaměstnanci kromě podpory mít na starost vývoj technologií a nástrojů pro budoucí tituly. Marvel's Avengers je dosud nejambicioznějším projektem studia Crystal Dynamics. Warhorse Studios splnilo všechny cíle, které fanoušci odemkli prostřednictvím kampaně na Kickstarteru. 28.5. totiž pro PC verze středověkého RPG titulu Kingdom Come Deliverance vyšlo 4. a zároveň poslední DLC. A Woman's Lot přináší ženskou hratelnou postavu a psího společníka. Na konzole vyjde DLC s mírným zpožděním, konkrétně 11. června, kdy bude k dispozici i kompletní edice Kingdom Come Deliverance s názvem Royal Edition. Čínská společnost Tencent Games během víkendu odhalila svou novou hru, kterou má v současné době ve vývoji pro mobilní zařízení. Půjde o online survival v otevřeném světě. Projekt až nestydatě kopíruje dubnovou PlayStation 4 exkluzivitu Days Gone a hodně si bere i z podobně staré kooperativní zombie střílečky World War Z. Vypadá to, že v Číně se vážně nestydí okatě kopírovat. Inspirace je dobrá věc, ale vše má své hranice. Jaký na to máte názor vy? O tom, jaký mají hry dopad na člověka, se mohou vést debaty i několik let. O závislosti nebo agresivitě se mluví především. Jednu větší ránu této debatě hernímu odvětví i hráčům zasadila Světová zdravotnická organizace, která během víkendu odhlasovala 11. revizi Mezinárodní statistické klasifikace nemocí a přidružených zdravotních problémů. V níž je zařazena právě tzv. Herní porucha.